ochucený vzduch. Myslím si, že to je budoucnost. Novej limitovaný design ochucený vzduch 18+ na stay12.cz. Tento produkt v žádném případě nepromuje ani nepropaguje elektronické cigarety nebo jakékoliv jiné zdraví škodlivé zařízení. Jedná se čistě o vtip a o dobrý design. Navíc se mikina jen tak vykouřit nedá, takže je to v pohodě. A bird, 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 and the bird is the world. Věděli jste o tom, že pták je to slovo? Ahoj všichni, vítám vás u svého nového podcastu. Dnes se podíváme na jiný podcast. Tento podcast se jmenuje Skurvený. Podíváme se dnes na podcast Kontroverzní. Doufám, že si tento skurvený podcast užijete. Dámy a pánové, podcast Kontroverzní není velen, není řízen nikým jiným než Sugar Danny a Tadeášem Kuběnkou. Včera jsem si ten podcast celý pustil. Ten podcast, první pilotní díl, má 23-24 minut. Je to skvělý. Já jsem si to tady musel dokonce rozepsat, jo? Protože to je tak ohovně. No, pustíme si to, uvidíte sami. Is it me? Am I the drama? Hi divas, tady Dáš. Hi sugar babies, tady Danny. A vítáme vás u oficiálně první epizody pilot našeho uchvatného nového podcastu s názvem Kontroverzní. Nejlepší podcast na československém internetu. Jenom na začátek bych rád podotknul, že podcast je hlavně o té zvukové stránce, jo, protože je to kurva podcast. Podcast si, vole, pustíš, když seš, vole, ve vlaku, nebo já nevím, děláš nějakou práci, jak si do pozadí pustíš podcast a posloucháš to. Tím zvukem to nemají úplně pošéfený. Je tam hrozná ozvěna, jo, a to říkám já. To, že jsem vystudoval filmovou školu, nic moc neznamená jednoduše. A myslím si, že nejsem zas takový poleno, abych si nedokázal nějaký věci normálně, aspoň trošku dobře nastavit. I když. Dnešního dne, dnešního natáčení, dnešních příprav, 4 měsíce placení nájmu, než jsme se odhodlali to začít točit. A tomu se říká dobrý deal. Tomu se říká banger. Dedication. Tomu se říká hodně investovaných peněz. Přesně proto byste nás už teď měli začít odebírat na Hero Hero, kde naše předplatné stojí 6 euro. To je docela prdel. Oni ještě pořádně neukázali ani na začátku, jak ten podcast kurva vypadá, o čem ten podcast je, jak moc ten podcast je třeba kvalitní nebo pro lidi zábavný. A už ve 45 sekundách si reálně řeknou o to, hej, pojďte nám dát nějaký peníze, pojďte nás jako podpořit. Což na jednu stranu proč ne? Lidi, kteří prostě mají rádi Sugar Danny nebo Tadeáše, tak je rádi podpoří jako s čímkoliv, ale nevím, je to zvláštní. Když už tady máme Sugar Danny. Ochucený vzduch! Limitovaný merch, ochucený vzduch na stay12.cz. Nečekal jsem, že se to bude tak rychle prodávat. Je to fakt dobrý design. Je to kurva dobrý design. Chvíli jsem přemýšlel nad tím, jestli vůbec jako můžu vzít tu značku, která nepatří mě, že ochucený vzduch není můj výmysl, přišla s tím Sugar Danny. Pak jsem si vlastně řekl, proč ne, kurva, když stejně na to neměla certifikát a nesměla to prodávat. Takže je to teďka prostě celkem funny joke a je to prostě hlavně hezký design. Stay12.cz. Jaký čaj bychom měli. Ah! Co to zvoní, ježišmarja, to vůbec lidička nevím, a zlatička, na to, že tohle je první díl, za to musíme trochu oslavit. Takže! Takže se nabrdáme a přijde, takže každou minutu pijem! Tak, na zdraví, co piješ, holka? Já piju Malibu s kaktus, relax, džusem. A já piju nějaký červený džus a vodku. Takže, na zdraví. Na ten podcast, ať se nám daří. Ty vole, to je dlouhý. Dobře, 4. minuta je příprava studia, story time. Ještě jsem si to včera takhle napsal. Tady tahle ta stěna za náma měla být jiná. Měli jsme tak 20 různých nápadů na pozadí, ale vzhledem k tomu, že jsme neschopné přece jenom si 4 měsíce už platíme nájem. Neschopné? Došli jsme se mač teď. Já bych popravdě sral na to pozadí, jste podcast. Měli jste reálně začít dělat podcasty a studio řešit tak nějak jako pozdějiš. Měli jste reálně 4 měsíce i na to, aby ty mikrofony a tohle, aby to znělo reálně dobře. Já mám pocit, že to je snímaný prostě z té kamery. Třeba mají nastavenou tu zvukovou směrovou charakteristiku. Mají možná nastavenou špatně. Možná, že tímhle s tím nebo tímhle s tím. Tyhle, přijdu si jak erory. Podcaster reaguje kdy? To, že jsme platili nájem 4 měsíce a až teď tu jsme, vypovídá o našem skvělém time managementu, takže jsme prostě nebyli schopni si pořídit nějaké skvělé pozadí, takže jsme včera vzali matters in our own hands a vymalovali jsme si tady tuhletu seď na růžovo, my dva a tu pána je schopná ale zvládli jsme to absolutně tomu tlustávali, já se nevěděl, že jsem hetero muž, ty vole, nic. Dobrý, tady prostě jenom mluví o tom, ty vole, jak oni tady mluví jenom o tom, jak nestíhali nic, jak prostě pozdě, vole, sehnali ty mikrofony, jak nestíhali tu zeď, potom, že Sugar Danny zapomněla klíče a takovýhle hovna se tam rozebírají. To je celý ten story time, jo, to je všechno. To je reálně všechno. A Deniska měla super nápad, že si dáme šlofíka na půl hoďky.
Čili jsme spát v 9.00. A vzbudili jsme se v 11.10. 11.10. To je ono, to je reálně všechno. Tak hej, to mám dneska, já teďka řeknu, jak to bylo. My jsme natočili už ty díly, co byly předtím, ale natáčíme ten první díl až teďka, protože jsme věděli, že se nemůžeme najebat v prvním díle a pak natáčet další díly. Logicky. Jsme natočili střízlivý jakoby druhý a třetí díl a ty jsou fakt super banger. A teďka jsme natočili tohle a nás byl tak hej, to až ty další kanály, že oni natočili podcast a co nám brání první díl. Oni jsou hrozně retardovaní. Proč by jako... Jo, správně, usoudil správně, že na to budeme dělat videa. Oni natočili podcast a co nám brání první díl. A popravdě mě nijak nesere, že jsou nám jenom ten podcast je vohovně. Zatím mě... Je to reálně hrozně debilní. A bože, já vím, že já tady... Jsem hrozně moc ten podcast přeskákal, ale já jsem si ho fakt celý včera pouštěl, aby jsem tak nějak věděl, o čem to je, jestli má vůbec smysl o tomhle tom dělat video. A nehodlám si to fakt pouštět celý znova. Napsal jsem si opravdu ty části, o kterých tady chci mluvit, a tohle je jedna zrovna z nich. Přijde mi vtipný, jak lidi na nás budou nasraní a budou do nás jebat za to, že jsme ožralí hned v prvním díle. Já nevím, proč by mě to mělo srát. Jste plnoletý, jste vole, jenom se na to nechováte. To je jako reálně všechno. Jako je to pilotní díl na jednu stranu. O čem má být jako pilotní díl, že jo? Vždycky dáš otázku ty a otázku já. Výborně, konečně se dostáváme k něčemu normálnímu, ty vole. A to je. O, moment. Ještě tady mám jednu věc. Dvě úplně dokonalé věci spojené dohromady. Could you wish for anything more? Reálně vole na českém YouTube není nic ikonečnějšího než tohle. Ukažte mi prstem na někoho, kdo dělá lepší content než mi momentálně teď. Nikdo. Kdo? Řekněte mi, ukažte. Já rozumím tomu, že je to pravděpodobně ironie tohleto. Je to prostě funny, když tohleto zazní jako z úst Sugar Danny. Kdo dělá lepší content tady? Gary teďka vydal prostě hodinovej rozbor filmu. A je to hlavně skvělý, je to prdel. Tohleto je reálně dobrý content. Tohleto je, myslím, Gary momentálně dělá jeden z nejlepších obsahů tady na scéně, si myslím. Je to zábavný, dává si s tím práci. Super, dobrý. A nyní Q&A. Konečně se někam dostáváme, konečně něco zajímavého. Jaký jsou vaše kinks? Tak to začínáme, vole. Jaké jsou vaše kinks? Kinky. Tohle jsou mimochodem otázky, které oni si nevymysleli, že jo, samozřejmě. To jsou otázky, které mysleli lidi na Instagramu. Ty otázky odpovídají, myslím, o té fanbase. Já se těším, jak... Co? Choking? That's it, to je všechno? Na střídačku. Chceš taková softy? Na střídačku. Děti, my kings, tady škuminka je veliká, bude se mu dívat, takže mlácení, kousání, choking, vázání, všechno, co může být, tady až berem a akceptujem. Delir? Já nemám kings, vole. Ne, jako for real. Jakože nic z věcí, co bych mohla říct, nepovažuji za kings. Každopádně, děti, moji ex šukatelé měli jinčí kings a tady až se... Jaké kings? Ano, moji ex šukatelé měli jinčí kings a tady až vždycky řekl, že žijeme, ale se to zkusíme, takže... Tohle je možná ta věc, se kterou mají lidi problém, co se týče tohle z toho podcastu. A to je právě možná to, jak jsou až moc otevření o těchto věcech. Já nevím, ty vole, jako... Dobře, já jsem točil, vole, nikdy jsem s Pokecem a byly tam taky takový otázky, prostě víš co, a byly tam taky hrozný sračka otázky. Ale prostě o nějakých věcech takhle otevřeně bych asi úplně nemluvil. To je zase můj pohled na věc, jo. Ten podcast nic nezdělí, je to prostě jenom... Takovej pokec, je to nějak nějaký vedlejší prostě projekt, který, vole, má být jakože asi přelomovej, nebo já nevím, reálně co od toho jako očekávali. Je celkem funny prostě, jak lidi byli jakože, ty vole, každý dneska dělá podcasty, každý může, vole, dělat podcasty. Očividně ne. Očividně to někomu prostě nejde. A zapl prostě vodovat vody. A nabral si do hrsti vodu. Došel. A prostě mi to sákl na A jako v teorii jsem byla mokrá, ale ne mokrá. Can you imagine? No, tak se tam snažil narvat a po třeba třech minutách jsem byla jako ne. Tak jsem se narovnala. Ano, finálně, kontroverzní podcast, mňamina, to mi chutná. To asi pochopil, že jsme soukromí. A pán tam leží na zemi, teda až mu sedí na obličeji, užívá si i tvání F. A z ničeho nic vidí, jak se... Ty vole, to je... to je...
spicy. To je spicy jak ta S. Skvělý podcast. Úžasná práce. Konečně něco plnohodnotného. Konečně je na této scéně něco, za co se reálně prostě můžeme chlubit. Díky bohu za to, že vznikly tyhle ty ikony, jo? Že díky bohu za to, že přišly ikony, které o sobě řekly, jsme ikony a od té doby jsou jakože ikony. Ty vole, to je, Dokonce i tohleto, prostě drinking time je furt dobrá věc. Nevím, jestli celý ten podcast, samozřejmě nevím, o čem budou ty jejich další díly, vím, že tam ještě jeden díl mají, na to se ale fakt koukat nechci, tohle se mě dost utvrdilo v tom, že je to prostě sračka, kterou samozřejmě, když podcast budou moderovat tyhle si dva lidi, tak je jasný, že z toho nevzejde jako nic inteligentního nebo něco jako koukatelného reálně. Lidi se na to budou pravděpodobně koukat z toho důvodu, že to je zase nějaký hovno kontroverzní, kde se tam řekne něco jako něco jako, že tady já seděl na ksichtě nějakýho jinýho týpka. Lidi budou jakože, cože, o můj bože, to je tak crazy. Já jsem si rád poslechnul podcast o jezení cizí prdele. Napište mi do komentářů, co si myslíte o tom podcastu jejich. Merch na state12.cz, limitovaný merch, ochucený vzduch taky samozřejmě na state12.cz. A já moc děkuju, že jste se koukali na tohle video, děkuju, že mě podporujete a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se, zatím, čau. Ahoj, já jsem Stej, ale můžeš mi říkat Honza. Jak jistě už moc dobře víš, mám svůj vlastní e-shop stej12.cz a nově jsem na něj přidal tyto peníze. Je to 12 peněz. Bohužel si nedají koupit ještě samostatně. Ale jsou k mikině zdarma. Stačí tedy, pokud budeš na mém e-shopu stej12.cz hledat, která z mikin má vedle sebe obrázek právě 12 peněz. Mimochodem, to není jen tak lidé, jakých 12 peněz, ale jsou to samolepky. Takže pokud chceš samolepku 12 peněz, ještě dřív, než to bude mít kdokoliv jiný, utíkej na stay12.cz. Jinak si tě najdu. Věřte, že vám moje produkty vykouzlí úsměv na rtech. stay12.cz. Chci jenom peníze.